Takže nazdar, dneska si povíme, jak jsem se dostal k tomuhle. Tu teorii kolem toho, to jsem už ukazoval v předchozím videu, takže jestli máte někdo zájem, tak tady bude odkaz a dole v popisku asi taky. Jestli se mi to povede, snad jo. No, základní součástka z tohohle celého je tohle to oranžový relé, jo. Já jsem zkoušel samozřejmě najít nějaký, který se na to hodí, a tohle to je úplně nejmenší relátko, který se na to dá použít. To relátko má dva přepínací kontakty, je to šrák na 48 V stejnosměrný má cívku. Je potřeba se u toho relátka podívat na rozpínací charakteristiky na DC. Ta rozpínací charakteristika říká, že já s tímhle tím relátkem, pokud s každým z nich spínám jednu tu cívku topnou, tak můžu rozpínat do napětí zhruba 100 V. Já jsem teda zvolil cca 90 V rozpínací napětí, abych měl trošičku rezervu, jo. Je to v rozsahu, který udává výrobce jako přijatelný. Možná jako někdo namítne, že dávat tam relátka je vlastně docela blbost, že to stejnosměrné spínání jde udělat tranzistorem. Jo, je to lepší, jenže musí tam být řídící elektronika. To mechanické uspořádání toho relé mě umožňuje tu přepínací charakteristiku, při jakém napětí to sepne, při jakém napětí to rozepne, v podstatě využít bez jakýkoliv přídavné elektroniky. Jo. Mně stačí, když mám jako štěstí, tak mi stačí jedna zenerová dioda, jeden odpor a je to jako vyřešené. Což je dobrý, protože tomuhle tomu zapojení samozřejmě tím pádem jako maximum lidí bude rozumět. I třeba lidi, kteří se v elektronice úplně nevyznají, tak prostě cvakáme relátko, je to jasný, funguje to, jo. Samozřejmě ty relátka mají nějakou omezenou životnost. Ale ta omezená životnost by měla vydržet jako na několik let provozu. A nemusí se to vždycky dávat takhle na desku. Na ty relátka se dá koupit i patice a teoreticky to celý jde jako nadrátovat kolem těch patic na nějaký svorkovnici, v podstatě na dydliště, někde jako vedle pojistek. Prostě nacvakaný do rozvaděče, jo. Ale já nevím, já ty tišťáky mám radši, tak jsem to prostě udělal na tišťáku. Proč jsem zvolil 48 V? Protože když bych měl třeba 24 V cívku nebo 12 V, což jsou nejobvyklejší, tak aby mi sepnula, tak bych potřeboval větší proud. To znamená, že všechny ty součástky, které vlastně napájejí tu cívku, by musely být nadimenzovaný na větší proudy. Kdežto když použiju 48 V cívku, tak ty ztrátové výkony jsou tam malý, to znamená, že to celé zařízení je malinko efektivnější, což teda tak nevadí, ale nehřeje se. Já jsem původně teda počítal s tím, že to bude žrát víc, takže tam mám nějaký 2W odpory a takovýhle věci, což jako není vlastně vůbec potřeba. Teďka teda to zapojení má v sobě dvě relátka, každý to relátko spíná vlastně jeden ten stupeň, jo. V tom předchozím videu jsem nějakým způsobem popsal, za jakých podmínek potřebuji, aby to spínalo, jo. Teďka to zapojení je celkem jednoduchý, každý to relátko má u sebe omezovač napětí, udělaný ze zenerových diod a potom nějaký odpory, který vlastně mění tu proudovou charakteristiku, protože já to sepnutí a rozepnutí toho relátka potřebuji, aby mi spínalo někde na 135 V a rozpínalo někde pod 90 V, jo. Tohle to je v podstatě základ, to znamená, já ten rozdíl nastavuju tím odporem, a potom, abych měl nějakou konkrétní hodnotu, tak si tam prostě dám zenerovou diodu. Samozřejmě nemusí být jedna, je potřeba ji dobře dimenzovat, protože bude mít prostě ztrátový výkon přes půl watu, takže diody, které mají třetinu watu nebo něco takového, pár set miliwattů prostě výkon, tak se na to nehodí. Hodí se na to jedno nebo dvouwattový zenerové diody, no problém, to se prostě koupí, je to levný, je to jednoduchý, celkem bez problémů. Teďka, jak to celé zapojení vlastně funguje? Na začátku řeknu, když je ráno, přichází nějaký celkem nízký napětí ze solárních panelů, řeknu třeba 50 V, a při těch 50 V teda se mi rozsvítí nějaká ta indikační ledka zelená, kterou jsem si tam přidal, a v podstatě jenom to pouští proud do těch dvou cívek sériově. Ve chvíli, kdy mě to napětí přesáhne nějakou hodnotu, třeba 80 V, jo, když tam je, tak sice už teče proud cívkou toho relé, ale ještě to není dostatečný proud na to, aby to relé sepnulo.
Takže to ještě pořád jede na ty dvě cívky, nebo na ty dvě topné spirály v sérii. Ve chvíli, kdy teda mi to přesáhne těch, řeknu, asi 135 V, tak mě to relé toho prvního stupně sepne, jednu tu topnou spirálu to vyřadí a tu druhou to dá na plný výkon, jakoby na plný výkon. To znamená, já v tu chvíli změním zátěž, klesne mi napětí, z těch 135 typicky mi to klesne třeba na 100 V a na těch 100 V ale mám vyšší výkon. A zároveň, když sepnu tu spirálu samostatnou, tak se mi zároveň sepne proud i do druhého relátka a to druhé relátko čeká na to, jestli to napětí zase nastoupá teda přes asi 135 V. Tohle to přepnutí v případě tohohle toho zapojení nastává zhruba při 90 W dodávaného výkonu. Jo? Takže když jsem na 90 W, tak se mi to přepne a místo toho, abych měl dvě topné spirály sériově, tak jdu na jednu topnou spirálu. Ve chvíli, kdy mě zase to napětí nastoupá na něco kolem, řeknu, přes 130 V, tak se pne i to druhý relé a tím v podstatě přiřadí do napájení ještě tu druhou spirálu, to znamená, že teďka už dvě spirály jsou propojené paralelně. Tohle je úplně prostě základní zapojení, který spolíhá na to, že ty relátka prostě spínají postupně. Je to celkem jednoduchý, není v tom žádná věda. V případě samozřejmě, že mi to napětí klesá a poklesne mi ten výkon pod tu hranici, to znamená, řeknu, 90 V je taková ta hranice, tak když mi to klesne pod 90 V, tak to relátko zase rozepne, protože už do něj teče malej proud. Zase mi stoupne napětí v systému, protože se zmenší zátěž a takhle vlastně probíhá ta stabilizace té zátěže nebo ta regulace té zátěže na to, aby byl maximální výkon. No, teďka co se stane, když mě rozepne termostat? Termostat tam je, ten termostat je zhruba na 60-70 stupňů. Co se stane? No, když ty relátka jsou sepnutý, tak se nestane vůbec nic. Nestane se vůbec nic, protože já při tom plném výkonu těch fotovoltaických panelů nechci rozpínat. Nechci rozpínat, protože bych přesáhl ty rozpínací charakteristiky těch relé. Tam je riziko, že tam bude prostě elektrický oblouk. Takže to si nemůžu dovolit. To znamená, tenhle systém je udělaný tak, že v případě, že já nepřesáhnu tu teplotu 60 stupňů, tak mě tohle to normálně spíná. Ve chvíli, kdy tu 60 stupňovou teplotu přesáhnu, tak ono to nepřestane topit, ale čeká to, až klesne výkon ze sluníčka tak, aby to mohlo rozepnout. Mohl bych to udělat jinak, jo, tam prostě způsobů je spousta, ale tenhle ten způsob je takovej jako malinko jednodušší, ale celkem funguje. No takže tohle je zhruba k tomu zapojení, to zapojení ve finále vypadá takhle. Teďka, když tohle zapojení připojím, tak já mám udělaný takový datalogger, kde mi to každou minutu zaznamenává teploty, ještě mi to dává do grafu na takovou jednoduchou vizualizaci a v těch grafech vlastně já můžu sledovat, kdy mi to přepíná, při jakých napětích, jaký výkony to dosáhlo a záleží na tom, jak jdou mraky a bla, bla, bla. Já musím teda varovat, to zařízení, to zapojení nemám ještě vyzkoušený úplně, protože zatím není dost sluníčka na to, aby mi to přeplo na plný výkon na 400 W maximum. V této době, že jo, teď je prostě začátek ledna, tak ty výkony jsou celkem mizivý a já jsem rád, když mě to dá půl kWh za ten den. O půl kWh to je dneska skoro 5 korun, jo. Takže to není tak špatný. Nicméně určitě by to mohlo být lepší. Ve chvíli, kdy teda začne víc svítit sluníčko, tak nazbírám nějaký data a ještě dám vědět, jak to celý dopadlo, jestli to jde na plný výkon a jestli to nezačalo hořet. Tak mi držte palce.